Dobrý den, mé jméno je Tereza Šímová a vítám vás u videa o vědeckých identifikátorech. Zajímali jste se někdy o to, kolik asi vědců existuje s vaším příjmením? Nebo řešíte situaci, že publikuje člen vaší rodiny ve stejném oboru a lidé si vás pletou? Nebo jste se třeba vdala a bojíte se, že změna příjmení znamená začátek vaší vědecké kariéry zase od nuly? Ničeho takového se nemusíte obávat, protože existují vědecké identifikátory, které jasně identifikují každého vědce. Pojďme se společně podívat na to, co to jsou vědecké identifikátory a jak můžou usnadnit vaši vědeckou kariéru. Pojďme se společně podívat na to, co je to vědecký identifikátor. Identifikátor autora nebo vědce představuje unikátní kód, který autora jednoznačně identifikuje ve vědeckém prostředí. V oblasti publikování vědeckých informací se může stát, že je nějaká určitá potíž s identifikací autorů daného díla. Přiřazení jednoznačného identifikátoru každému autorovi je řešením pro práci ve vědeckém prostředí a celkově v publikačním procesu. Vědecké identifikátory tak pomáhají identifikovat autory, kteří jsou vědeckými pracovníky univerzit nebo výzkumných ústavů. Autorem je myšlena fyzická osoba, která je tvůrcem díla a současně publikuje v některé z oblasti vědy a výzkumu. Vědecké identifikátory často také plní funkci jakéhosi profesního profilu vědeckých pracovníků. Jak můžete vidět na slajdu, existuje mnoho Johnů Smithů. Pokud se podíváme tady do ORCIDu, tak v ORCIDu je zaregistrováno 67 000 Johnů Smithů. Ale jak poznáme toho pravého, kterého chceme citovat? Právě proto máme vědecké identifikátory, které nám usnadní práci s identifikací daného vědce. Proč bychom tedy měli používat vědecké identifikátory? Když to shrnu, tak identifikátory mají vědci, protože jsou potřeba k jednoznačné identifikaci. Občas se stává, že třeba autorka změní své příjmení, protože se vdá, nebo často se stane, že u článku je napsané příjmení bez diakritiky, někdy naopak je tam napsané s diakritikou, někdy je tam uvedené celé jméno, někdy pouze nějaká iniciála, třeba křestního jména. Proto se tam ty tvary zápisu jména liší. Proto je dobré používat nějaký identifikátor, který zaručí jednoznačnou identifikaci. Dále také se používají vědecké identifikátory k hodnocení vědy a výzkumu. Často se s nimi můžete setkat i u získávání grantů. V poslední době například GACHER doporučuje, abyste si vytvořili vědecký identifikátor ORCID a tím zaručili vlastně jasný přísun financí k tomu danému autorovi. Někdy to také vyžaduje nakladatelství nebo časopis, ve kterém chcete publikovat. Dalším důvodem, proč byste měli používat vědecké identifikátory, je lepší viditelnost vašeho výzkumu. Je možné třeba, že někoho zaujme váš článek a chce si najít nějaké další vaše práce. Nejjednodušší způsob, jak to může udělat, je, že klikne na váš vědecký identifikátor, který je třeba součástí článku. A ten link ho vlastně dovede na stránku, kde už jsou uvedeny veškeré vaše publikace. Do budoucna se také pravděpodobně propojí některé vědecké identifikátory s univerzitními systémy. To znamená, že už vlastně nebudete muset ručně zapisovat výsledky jak do aplikace CV, CZU.cz, tak ručně do aplikace ORCID ID třeba. Ale to je ještě hudba budoucnosti. Pojďme se teď společně podívat na vědecké identifikátory, které byste si měli vytvořit a které byste měli spravovat. Teď vám vždy představím vybraný identifikátor a řeknu vám k němu nějaké základní informace. Pokud chcete vidět prakticky zaměřené video, jak si vytvořit profil a jak propojit třeba jednotlivé identifikátory, podívejte se prosím na další videa, já vám dám odkaz na tyto videa pod tohle video. Začneme s vědeckým identifikátorem ORCIDem, neboli Open Research and Contributor ID. ORCID je nekomerční trvalý mezinárodní identifikátor autora. Jeho jedinečnost spočívá v tom, že propojuje autory s výsledky jejich výzkumných aktivit různých informačních zdrojů do jednoho místa. ORCID ID pomáhá autorovi
tudíž evidovat a prezentovat všechno na jednom místě. A to od článků, projektů, žádostí o grant a tak podobně. Pomáhá vlastně propojit jednotlivé aktivity autora přehledně na jednom místě. Registrace ORCID ID je bezplatná a provádí se na webu, který vám dám odkaz na, pod tímto videem. ORCID lze propojit s vědeckými identifikátory Web of Science, což je identifikátor Pablont, a také s identifikátory od Scopusu, což je Scopus Author ID. O těchto dvou identifikátorech si povíme ještě za chvilku. Tady na slajdu můžete vidět, jak takový identifikátor ORCID ID vypadá. Vidíte, že je tvořen vlastně odkazem na daný profil toho autora, přičemž to číslo za tím posledním lomítkem je to samotné identifikační číslo, podle kterého poznáte autora. Uživatelé těchto identifikátorů by se měli vyvarovat používání více profilů systému jednoho identifikátoru. Znamená to, že není dobré, abyste měli více než jeden účet u ORCIDu. Nemělo by tudíž docházet k vytváření duplicitních profilů. Pokud se stane, že zapomenete a vytvoříte omylem třeba druhý profil, může se stát, že třeba zapomenete přihlašovací údaje a rychlejší pro vás bude vytvořit další profil, tak lze to i zpětně vlastně vylepšit tím, že si spojíte profily. Tady už můžete vidět, jak vlastně vypadá vnitřek ORCID ID. Vidíte, že kromě publikací, to je ta část Works, úplně v dolní části, můžete také přidat zaměstnavatele, employment, můžete tam přidat, jaké máte vzdělání, přehled o získaných grantech, popřípadě doplnit členství v určitých organizacích a tak podobně. ORCID vlastně funguje jako taková forma životopisu pro vědce, by se dalo říct. Na levé straně také můžete vidět, že můžete zadat své další jména nebo jména, pod kterým se objevujete v publikacích. Jak už jsem říkala, tak se stává, že se například vědkyně vdá, tak tady právě si může jednoduše propojit své výsledky, které získala za svobodná, s výsledky, které vytvořila po změně jména po tom, co se vdala. Na levé straně také můžete vidět možnost doplnit zemi původu, doplnit klíčová slova, která nejlépe vystihují váš výzkum. Můžete zde také doplnit web či odkaz na sociální sítě. Další věcí je propojení ORCIDu s dalšími identifikátory, jako je třeba Publons od Web of Science, to je to Research ID, a nebo třeba Scopus Author ID. O tom si ještě povíme za chvilku. A poslední věcí, kterou můžete na levé straně vidět, je možnost editovat e-maily. Tady bych vám ráda doporučila, abyste si sem dali jak váš pracovní univerzitní e-mail, tak i jeden soukromý e-mail v případě, že třeba změníte své pracoviště a nebudete mít přístup k tomu univerzitnímu e-mailu. A tady můžete vidět příklad toho, jak to vypadá, když má někdo ORCID ID připojen přímo v článku. Funguje to vlastně jako link na váš profil ORCID ID. To znamená, kdybych klikla na tento link, tak mě to automaticky přesměruje na web ORCIDu a na váš profil. Jak už jsem zmiňovala, je možné, že někoho zaujme váš článek a chce si najít nějaké další vaše práce, a nejjednodušší způsob, jak to může udělat, je kliknout na vědecký identifikátor, na ten link, a ten už ho automaticky přesměruje na stránku, kde jsou uvedeny vaše publikace. Pojďme se teď posunout k dalšímu vědeckému identifikátoru, a tím je Scopus Author ID. Tento identifikátor, užívaný v databázi Scopus, je každému autorovi přidělován automaticky ve chvíli, kdy je jeho výsledek uveden ve Scopusu. Znamená to, že tento profil, tento identifikátor si nemůžete vytvořit sami. Tento identifikátor vám bude vytvořen ve chvíli, kdy některý z vašich článků bude publikován v časopise, který je indexován ve Scopusu. Scopus Author ID nabízí kromě nějakého základního přehledu o publikacích také různé veřejné metriky, kde můžete například vidět to, jak je váš článek citován. Zároveň Scopus Author ID je propojen s ORCID ID,
Takže navzájem mezi sebou komunikují a aktualizují data tak, jak je vkládáte do jednoho či do druhého. Já bohužel ještě nemám žádný záznam v databázi Scopus, proto jsem si pro ukázku vybrala profil našeho pana rektora, profesora Skleničky. Pojďme se podívat tedy na jeho Scopus Author ID. Jak vidíte, na tomto základním profilu je možné vidět nějaké údaje, jako je například afiliace pana profesora k naší univerzitě. Pod tím vidíte jeho Scopus ID, jeho ORCID ID, má tam i propojení na Mendeley profile. Je vlastně na vás, jaké údaje si do této části dáte. Všechno můžete spravovat v části Edit Profile. S tím souvisí i pokud u vás třeba nastane změna jména, příjmení, nebo je v některých publikacích uvedeno vaše jméno bez diakritiky a podobně. Jakékoliv varianty vašeho jména můžete nastavit právě v této části, v tom Edit Profile. Když se podíváme dále, můžeme vidět různé vědecké metriky, jako je například citovanost pana profesora nebo jeho děl. Můžeme vidět také počet dokumentů, které má indexované ve Scopusu, jeho H-index, citační trend a tak podobně. Když byste pak sjeli na té webové stránce níže, uvidíte veškeré jeho publikace, které jsou indexované ve Scopusu. Dalším vědeckým identifikátorem, který byste si měli pořídit, je identifikátor PABLONS, neboli Research ID. PABLONS je identifikátor fungující v systému vlastně Web of Science. Dříve se PABLONS nazýval Research ID, proto ho třeba již někteří z vás máte, ale je potřeba vytvořit si novou registraci na PABLONS ID a propojit si Research ID s PABLONS. PABLONS umožňuje vytvoření veřejného profilu, kde bude vaše afiliace a bibliografické informace o pracích, které jsou indexované ve Web of Science, úplně všem. Profil si musíte vytvořit sám, na rozdíl od Scopus ID. A to můžete udělat na základě seznamu svých publikací z Web of Science. V PABLONS také existuje možnost propojení s ORCID ID, navzájem tyto aplikace spolu komunikují, to si ukážeme zase později. V PABLONS máte možnost svůj profil zpřístupnit veřejně společně s automaticky generovanými citačními metrikami. Získáte tím přehled vlastně o počtu publikací, jejich citovanosti a nebo třeba i H-indexu. Když se podíváme na to, jak profil v PABLONS vypadá, vidíme, že vlastně nabízí podobné funkce jako ORCID ID. Můžeme zde přidat instituce, ke kterým máme afiliace. Můžeme zde také dát odkazy na své profily na LinkedIn nebo třeba na sociální sítě jako je ResearchGate nebo nějaké jiné další linky. Můžeme zde vidět publikace, které jste publikovali a zároveň jsou indexované ve VOSu, včetně jejich citací. Dobré je také to, že si můžete propojit PABLONS s ORCID ID a navzájem se vlastně tyto aplikace budou aktualizovat tak, jak přicházejí informace do jedné či do druhé aplikace. Další dobrou funkcí PABLONS je to, že se snaží také zaznamenávat vaše recenzní práce. To znamená, že pokud jste recenzentem v nějakém odborném periodiku, můžete si o tom dát do PABLONS záznam. O každé jednotlivé recenzi tam můžete vytvořit nějakou zmínku a bude to vlastně zaevidováno pro další použití. Pokud vás zajímá to, jak si váš výzkum stojí, jakou máte citovanost, jaký máte H-index, tak přesně i tuto funkci nabízí PABLONS. Pokud u vybraného autora kliknete na Metrics, zobrazí se vám podobný graf, kde můžete vidět vlastně, jaký je váš impact a všechny další metriky, jako je počet citací, H-index, nějaké průměry a tak podobně. Doufám, že váš profil nezaje prázdnotou tak jako ten můj a že je plný citací a váš index je vysoký. Zároveň tyto metriky uvidí i všichni ostatní uživatelé Web of Science, pokud si nastavíte, aby váš profil byl veřejný. Já vám tímto děkuji za pozornost. V případě, že máte jakékoliv dotazy, napište nám e-mail na konzultace@lib.czu.cz. Mějte se krásně a zase někdy naslyšenou.